Dechovka má oddané milovníky stejně jako zapřísáhlé odpůrce. Tento český fenomén však přežívá politické režimy, módní vlny i generace. A potvrzuje to i Benjamínek na české mediální scéně. Rádio Dechovka. První dechovkové rádio slavilo v sobotu 16. června 2012 své třetí narozeniny a nešetřilo zajímavostmi. Studio rádia sídlí na bývalém nádraží v Kojeticích u Prahy, a to přímo v původní nádražní budově. Prosluněný peron se dokázal proměnit v improvizované pódium, kam se poskládala kapela, moderátorský stolek i občerstvení. A samozřejmě i hlediště pro desítky hostů a přihlížejících návštěvníků. Hlavními průvodci živého rozhlasového přenosu byli moderátoři Roman Miška a Martin Pohoda. Na Romane, připomeň, jaký e-mail, na který to dáme? Pište klidně na studio@radiodechovka.cz. K nám se to dostane sem do ruky a my rádi zveřejníme všechny pozitivní ohlasy a zveřejníme i ty, co pokud budou nějaké nepozitivní, ale zatím jsme dlouho neměli žádný nepozitivní. My máme, já to prásknu, my jsme zakázali, aby nepozitivní ohlasy chodily. V zázemí rádia mohli návštěvníci potkat i většinu ostatních pracovníků, moderátorů a hostů. Cestu do Kojetic vážil například i Miloň Čepelka z divadla Járy Cimrmana, který má na rádiu Dechovka vlastní pořad. S rádiem spolupracuje i řada hudebníků. Autorský pořad v něm má například i zpěvačka Strahovanky Marta Adámková. Zeptali jsme se jí, co by rádiu Dechovka popřála do dalších let. Já nevím, já už jsem to tady dneska říkala, že zdraví je hloupý, ale že asi dobré připojení k internetu, protože než bude ten éter, tak aby všichni měli kvalitní zvuk, kvalitní příjem a že se na ten éter všichni těšíme a hlavně, že jsme rádi, že přišli ty posluchači sem taky jednou za náma, že jsme je mohli poznat a to je málo kde tahle ta možnost, takže děkujeme posluchačům a doufáme, že nám zachovají přízeň. O živou produkci se postarala Kizivátova dechová hudba Libáň pod taktovkou uměleckého vedoucího Petra Drahoňovského. Velkým lákadlem svátečního odpoledne bylo vystoupení kouzelníka světového formátu. Přihlížející bavil průkopník české mikromagie Petr Kasnar. Hned v úvodu nechal zmizet mikrofon. Naučil účastníky trik s kouzelným pytlíkem, kuličkou a pohárkem a nechyběla ani kouzla karetní. Tak já bych poprosil, zkuste sejmout mě někde. Nemyslím jako přímo mě sejmout, jenom karty sejměte, nebo tadyhle třeba. A teďko vám ukážu, ne, zkuste pořádně, sejměte karty, ukážu vám rychlý kouzlo, než zase bude hrát nějaká hudba nebo někdo další. Než nás předeběhnou, že jo, tady, tak ukážu vám kartu. Tohle je nejrychlejší kouzlo na světě. Ukážete jednu kartu, ukážete ji divákům, vystrčíte ji z balíčku, pak ji jednoduše vezmete, zastrčíte do balíčku a karta je na druhé straně. To je trošku rychlý, děkuji. Oslava třetích narozenin přilákala nejrůznější hosty. Dorazil například manželský pár z Nizozemí. Přicestoval i jeden z nejmladších posluchačů, 12-letý Kristián. Společně s maminkou svedli bitvu nejen s vozíčkem, na který je usměvavý kluk bohužel odkázán, ale také s obrovskou dálkou, jeli až od Brna. Unikátní projekt v rozhlasovém světě, Rádio Dechovka, má za sebou 3 roky fungování. Nabízí se proto otázka, co bude dál. Odpověď nastínila provozní ředitelka rádia Jana Pušová. No, momentálně se velmi snažíme a děláme všechno pro to, aby jsme se mohli dostat do éteru. Čekáme na vyjádření kompetentních orgánů a měli bychom, pokud se vše podaří, a v druhé polovině letošního roku potěšit daleko více posluchačů, a to v okolí Prahy a plus minus asi okruhu 100 kilometrů. Krásné počasí, báječná atmosféra, pěkná muzika, tajemný kouzelník, spousta dobrot a hromada usměvavých hostů. Oslava třetích narozenin rádia Dechovka se zkrátka vydařila.